Kouk na mě. Jak se krví, vidíš, jo? Jak se krví? To leje. Jak se krví, hele, jak žere z toho, vidíš to? Ne, to leje. Tamhle, tamhle, naproti tobě, hele, jak se krví. Prdlajs. No, nevím, jestli to nemáš přesto. Přes vládu trošku. Mají někde nějakou dílu asi, no. Máme ten nahoře.